Co nejhoršího jste za ten půl rok v té funkci zažil? Jaké nejhorší reakce se vám na to dostaly? Loni jsem byl hrozný holkář, letos mi obvinují, že jsem homosexuál, zároveň, že nadměrně piju a zároveň na braníku je nápis Foltin žid musí viset. A není zdaleka jediný. Takže holkář, homosexuál, ochlasta a žid a kam to půjde dál. Dámy i gaspaža, dámy a pánové, i v ruské divočině můžete pít české pivo Velkopopovický kozel. A Rusálky pivo nepijou. Rusálky chlastají jenom české pivo. Отвратительная Rusálka. Nevěřil bych tomu, že po 35 letech svobody v prostoru, který zaujímala Československá republika v době sametové revoluce. Takže po 35 letech uvidíme trestní řízení proti novináři, který dělá svoji práci.